Otevřte si Bibli v druhé knize královské, v třetí kapitole, a přečteme si prvních 18 veršů. Ke čtení písma prosím, abychom povstali. A i dnes tak vzdali úctu čtenému Božímu slovu z druhé knihy královské, z třetí kapitoly. Od prvého verše ve jménu Pána Ježíše Krista čteme toto slovo. V 18. roce vlády judského krále Jošafáta se stal králem nad Izraelem v Samaří Jorám, syn Achabův. Královal 12 let. Dopouštěl se toho, co je zlé v Hospodinových očích, i když ne tolik jako jeho matka, otec a matka. Odstranil Bálu v posvátný sloup, který udělal jeho otec, avšak lpěl na hříších Jerobeáma, syna Nebatova, jimž svedl Izraele k hříchu a neupustil od nich. Méša král Moabský byl drobopravec. Odváděl izraelskému králi 100 000 jehňat a 100 000 beranů s vlnou. Po Achabově smrti odpadl Moabský král od krále izraelského. Onoho dne vytáhl král Joram se Samaří a povolal do zbraně celý Izrael. Pak vzkázali Jošafátovi králi judskému. Moabský král ode mne odpadl. Půjdeš se mnou do války proti Moabu? On řekl, potáhnu, jsme jedno. Já jako ty, můj lid jako tvůj lid, mý koně jako tvý koně. A otázal se, kterou cestou potáhneme. On odvětil směrem k Edomské poušti. Šli tedy král izraelský a král judský i král edomský. Po 7 dnech cesty oklikami, jimiž se ubírali, neměl vodu ani tábor, ani dobytek v zadním voji. Izraelský král řekl, běda. Hospodin povolal nás, tyto tři krále, aby nás vydal do rukou Moabců. Ale Jošafát se zeptal, což tu není žádný prorok Hospodinův, abychom se skrze něj dotázali Hospodina? Jeden ze služebníků izraelského krále odpověděl, je zde Eliša, syn Šáfatův, který líval vodu na ruce Eliášovi. Jošafát řekl, u něho je Hospodinovo slovo. Tak se k němu vypravili izraelský král a Jošafát i král edomský. Eliša řekl izraelskému králi, co je mi do tvých věcí? Jdi si k prorokům svého otce a k prorokům své matky. Izraelský král mu odpověděl, nikdy. Hospodin povolal nás, tyto tři krále, aby nás vydal do rukou Moabcům. Eliša na to řekl, jakože je živ Hospodin zástupu, v jeho službách stojím, kdybych neměl ohled na Jošafáta, krále judského, tebe bych si ani nevšiml, ani bych se na tebe nepodíval. Ale nyní mi přiveďte hudebníka. Když hudebník hrál, byla nad Elišou Hospodinova ruka. Řekl, toto praví Hospodin. Udělej v tomto úvalu prohlubeň vedle prohlubně. Neboť toto praví Hospodin, nepocítíte vítr a neuvidíte dešť. A přesto se tento úval naplní vodou a budete pít vy i vaše stáda a váš dobytek. A to vše je v Hospodinových očích málo. Vydávám Moabce do rukou. Tolik čtení z Bible pro tuhle chvíli. Prosím, posaďte se. Proč Pán Bůh zatáhl Elizea do války? Tak jsem nadepsal toto již čtvrté kázání o Elizeovi. Jinými slovy, proč mu přidělal ještě větší problémy, než do té doby měl? Jakoby toho nebylo dost, říkáme častokrát, když se to na nás začne valit ze všech stran. Aby toho nebylo málo, říkáváme mnohokrát, když se nám zdá, že jeden problém střídá druhý. Tak nějak si asi připadal Elizeus ve chvíli, o které jsme četli v tom dnešním oddíle. Měl totiž za sebou velmi perné dny. Dny v nich si prošel, vzpomínáte si ještě na minulou neděli, čím? Pohrdáním a posměchem a odmítnutím, dokonce kým? I malými dětmi. Proto tehdy v Bételu.
Víme, co všechno si užil, čeho byl svědkem. Byl z toho tak unaven, že jsme končili minulé kázání tím, že se odebral nahoru Karmel. Místo, aby vešel do Bételu, tak šel nahoru Karmel. A já se vás chci zeptat, proč si myslíte, že Elizeus odešel právě na tuhle horu? Co tam asi dělal? Proč se odebral z místo do Bételu nahoru Karmel? Eliáš tam postavil oltář, na kterém Bůh zapálil oběť bez, aby přiložil oheň. On je tak vyčerpaný, tak unavený, tak sevřený, že jde na Karmel. Protože tam Eliáš zvolal: Hospodine, pohleď. A lid izraelský, když viděl, co se stalo, volal: Hospodin je Bohem. Hospodin je Bohem. A tak Elizeus tam jde hledat Boží blízkost. Tu potřebuje nejvíc. Potřebuje načerpat novou sílu do služby. A právě bychom teď čekali, že Pán Bůh na chvíli svého služebníka nechá vydechnout. Že ho nechá odpočinout a že ho nechá na nějaký čas úplně bez práce. Že řekne, máš toho dost, prošel si opravdu těžkým obdobím života a teď čekáme, že mu řekne, podívej, opravdu dej si pauzu, bylo toho na tebe moc v poslední době. Tak někdy jeden druhého povzbuzujeme, bylo toho moc, odpočiň si. Ale Pán Bůh jedná jinak v tomhle případě. Pro Elizea má hned další úkol. Jak vidíte, bratři a sestry, takového máme my Boha. Boha, který jde velmi často proti našim představám. Boha, který místo odpočinku dává i hned práci a někdy místo další práce nás posílá odpočinout si. Možná právě za to bychom ho měli více chválit. On ví totiž, co je pro nás dobré, a to i tehdy, když místo odpočinku, místo pauzy, přichází volání do další práce. A dnes bychom mohli říct doslova do dalšího boje. Četli jsme v textu, že v 18. roce vlády judského krále Jošafáta se schylovalo k další válce. A Elizeus, ať chtěl nebo ne, byl do ní vtažen. Pojďme tedy otevřít si další nelehkou otázku, proč Pán Bůh zatáhl Elizea do války. Proč svého služebníka, kterého mohl používat na jiných místech, dovolí, aby byl zatažený do tohoto tak těžkého boje? Proč ho o tuhle životní zkušenost neochudil? My někdy říkáme, tohle bych docela oželel, tohle bych nemusel. Proč ho Pán Bůh neochudil o tuto zkušenost? Poukážu vám na několik odpovědí. V nich jsem i pro svůj život našel spoustu věcí, které mě povzbudily a potěšily, taky napomenuly. A to samé bych si přál i ve vašem případě. Když se podíváte do tohoto textu, tak první věc, která vás napadá, je, že Pán Bůh zatáhne Elizea do války, mimo jiné i z toho důvodu, aby si uvědomil, že služba, do které byl Bohem povolán a ve které se nachází, není žádnou procházkou v růžové zahradě. Nejenom, když nás Pán volá do své práce, máme jenom krásné vyhlídky. Všechno si růžově vybarvíme, jaké to bude, a těšíme se. Jsem toho svědkem většinou, když stojím s mladými před křtem. Nadšený pro to, co je čeká. Krásně vybarvená budoucnost. Pravda je, že mnohdy bývá jiná, než si vybarvíme. A sice taková, že boj v životě střídá boj. Z toho důvodu mnozí to velmi rychle vzdávají a někteří později.
Však takhle si to nepředstavovali. Ale bratře a sestro, dovol mi, abych ti řekl, že život v Boží službě je jeden veliký boj. Pán nám ani vlastně nic jiného neslíbil, než že půjdeme z práce do práce a tudíž z boje do boje. Víte, když Pán Ježíš byl na této zemi, tak prohlásil: Otec můj, až dosavat sedí, i já sedím. Ano? Otec můj, až dosavat dělá, i já dělám. Nebude se odpočívat. Víte, přátelé drazí, není čas na odpočinek. V duchovním slova smyslu. I když prožíváme letní období, kdy si dopřáváme odpočinku, v duchovní sféře není čas na odpočinek. Odpočinek, ten nás totiž teprve čeká. Věčná dovolená, ta je ještě před námi, na tu jsme nenastoupili, to si musíme uvědomit. Stejně tak Ježíš vyzval své učeníky k tomu, aby čas vykupovali. Jinými slovy, aby ho využili v co největší míře v práci pro něho, aby nenechali čas milosti Boží prchat, jenom tak. Elizeus si také zřejmě řekl, já jdu z práce do práce. A znovu chci zdůraznit, že o tom to je, bratři a sestro. Odpočinek je teprve před tebou. Teď ještě jsi na cestě, po které musíš běžet. Na Boží povel musíš žít a na Boží povel pracovat na vinici podle toho, kam tě pošle, podle toho, čím tě pověří. A mně se na tom líbí to, že Elizeus neodmlouvá. On z Božího pověření je tam, kde se právě po něm chce práce. Nevím, jestli jste si všimli, ale podívejte se na to nádherné slovo. Králové potřebují radu a čteme, že on tam byl po ruce. Právě když se cítí být bezradní. Četli jsme, že tři králové cestou do boje urazili 7 dní cesty. Po 7 dnech se cítí být bezradní, potřebují pomoc proroka a ejhle, on tam je poblíž. Ptám se, myslíte si, že to byla náhoda, že zrovna byl tam, než tím, že by se 7 dní vraceli. Vzpomněli si tam na něho a zašli za ním. Byl tam jim po ruce, někde poblíž. Po 7 dnech cesty. On tam byl, protože ho tam Pán Bůh poslal. Protože neodmlouval. Víte, my někdy v Bibli máme tu tendenci si říkat, avšak co udělal, řekl jim tam jenom pár slov, jenomže zapomínáme, že neměl auto, ani nepoužíval letadlo v té době, ani to neřešil telefonem, ale byl tam. Musel tam dojít, musel tam jít někdy, aniž by věděl, proč tam jde. Chtějme být připraveni my takhle, když Pán Bůh chce použít nás, možná byť kvůli jedné větě, možná byť kvůli malé pomoci. Chtějme být vždycky tam, kde nás potřebuje. On je tam, protože neodmlouvá. My někdy právě díky odmlouvání a neposlušnosti jsme daleko těm, kteří potřebují pomoc. On byl v blízkosti problému tehdejšího člověka a jak víte, to je nejtěžší. Být tam, kde někdo trpí, to je nejtěžší, co můžeme udělat. Tam, kde někdo slaví, to se nám dost vyhýbá. Ale tam, kde někdo trpí, tam tě Bůh chce mít často. A tak nezapomeň, to je přesně to, co se po tobě a po mně žádá. Elizeus se o tom přesvědčil a šel z boje do boje. Odpočinek měl totiž ještě před sebou. Eliáš, prorok, kterému do té doby sloužil, ten už byl na věčné dovolené. Ten už se radoval u Pána. Ale čas Elizeův byl v plném proudu a tak ho naplňuje. Chtějme od dneška takhle uvažovat. Nebojme sami sobě říci, můj otec, moje matka, můj děd, můj předchůdce,
ty už odpočívaj u Pána. Ne tak, ale já nemám ještě ten nárok. Víte, tak někdy smutně se dívám na některé věřící, kteří si myslí, že opravdu už nastal pro ně čas věčné dovolené. Takhle se chovají. Čekají už jenom na tu tečku. Ale dávno už nastoupili odpočinek. To je špatná cesta. Cesta, která jasně naznačuje, že to není ta úzká. Na té úzké není odpočinek. Však jsme slyšeli tu píseň od Adámka, která jasně kladá důraz na to, že jsme tu od toho, abychom dali smysl tomuto světu. Eliáš odpočívá, ale Elizeus, čekatel na odpočinek, tvrdě pracuje. A tak nás to nutí podívat se dál. A zjišťujeme, že Pán Bůh zatáhl Elizea do války mimo jiné z toho důvodu, aby si uvědomil v té své službě a práci pro Pána, co to znamená, když vládu po bezbožném otci převezme bezbožný syn. Elizeus byl totiž svědkem toho, co dělal král Achab. Po Eliášově boku se Elizeus, tehdy ještě jako prorocký žák, děsil všech těch hrůz, kterých byl Achab schopen. Achab ale zemřel a na jeho místo nastoupil jeho syn Joram. A zdálo se, že všechno vezme jiný směr. Četli jsme tady dnes, že Joram po smrti svého otce odstranil Bálův posvátný sloup, který jeho otec udělal. To byla dobrá vyhlídka na zbožnou budoucnost Izraele. A Elizovi hrozilo, že si na tomto základě, když to uslyší, udělá krásný obrázek o následníkovi trůnu a přestane být obezřetný. Jenomže Pán Bůh proroka nenechá odpočívat právě z tohle důvodu, že Izrael není v bezpečí. Bezbožný otec totiž tady nechá bezbožného syna, který sice začal pěkně, ale pak se zastavil. Odstranil něco z toho pohanského, byl o trochu lepší než rodiče, ale spoustu věcí si ponechal. Bible o něm říká, že královal nad Izraelem 12 let. A dopouštěl se toho, co je v Hospodinových očích zle. Dělal něco dobře, ale když to Hospodin dal na jedno místo, vyšlo z toho, že to bylo špatné. A tak, víte, přemýšlím o tom někdy, že nejednou toužíme v tomhle světě i my po změně. Modlíme se někdy i za nového pana prezidenta. A když nám je dán, a navíc, když to ještě náš favorit, nám stačí pár počátečních změn a pak už bereme všechno, že takhle to má být. Stejně tak v církvi. Stačí nám někdy, když ten a onen bratr ve vedení se pokusí o malou změnu. A řekneme si, je to dobrý směr. Jenomže když to není dotažené do konce, tak to je málo. Pán Bůh zatáhne Elizea do boje, aby si uvědomil, že králův syn se vlastně nezměnil. Že v něm zůstal pohanský bůh Bál, že v něm úřaduje pohanský duch jeho otce a matky v plném proudu. A že pokud to tak půjde dál, nebude pokoj. Válku totiž vyvolal sám tenhle mladý král. A víte z jakého důvodu? Z důvodu, že moabský král, který byl přítelem jeho otce, mu dobrovolně odváděl velkorysé dary. Bible říká, kralická Bible říká, že dával králi izraelskému 100 000 beranů a 100 000 skopců i s vlnou z toho důvodu, že měl hojnost dobytka. Byli kamarádi a tak mu dával ročně krásné dary. To bylo velkorysé. Ne protože musel, ale protože prostě chtěl svýmu kamarádovi dát dárek. Když ale Achab umírá, moabský král už nevidí důvod pokračovat v těch darech i s jeho synem a tak se od něj odtrhne a kamarád si přestane. A není divu, protože
Když Achab zemřel, jeho syn nastoupil zpočátku takovou, dnes bychom mohli říct, křesťanskou cestu, kdy zboural pohanské modly. A tak tenhle král si říká, už nemáme nic společného. A tak skončí s dárkama. Jenomže to se Jorámovi nelíbí a říká si, už nechceš dávat dobrovolně? Dobře. Tak vytáhnu do boje, přemůžu tě a budeš mi dávat z povinnosti. Budeš mi to vracet na daních. Zvláštní, že? Zvláštní to duch, který zpočátku vybral pěkně. A Pán Bůh to zatahuje Elizea, aby viděl, co se děje v izraelském národě. Aby si neřekl, král nastoupil novou cestu, začnu ho podporovat ve všem. Pochopili jste, jak je to nebezpečné, když si začneme zahrávat s hříchem, když něco odbouráme a něco přece si ponecháme? K válce chyběl už jen krůček. Dovolím si říct, že toto i v dnešní době je důvodem k nejednému boji i v církvi Pána Ježíše Krista, do kterého jsme zatažení. My si je totiž vyvoláváme sami. Svádíme to na všechno možné, ale důvody si hledáme. Někdy jenom, abychom se trápili. Izrael mohl žít v klidu. Pohánský král se pouze od něj odtrhl. Mohl říct, zboural si mého boha, kterého uctíval tvůj otec, pak je to důvod k válce. Ale moabský král nevyvolává válku, jenom se otrhne a jde si po svém. Ale král izraelského lidu si říká, já vyvolám válku. A tak mu říká Elizej, zatáhnu tě do války, aby si uvědomil ve své službě tohle nebezpečí. Aby si viděl, odkud vychází boje. A vítá apoštol Pavel jenom jí si řekl, proč z vašeho středu vychází spory, války, boje? Proč? Proč z vás to jde? Chápu, kdyby to přišlo ze světa. Víte, žijeme dobu svobody. Nikdo na nás neútočí, můžeme si dělat, co chceme, klidně i na náměstí. Proč si děláme problémy sami v církvi? Proč se trápíme my? Proč vyvoláváme my boje? Elizej, počítej s tím a buď na to připraven. Pohanům jsem přikázal, aby vám dali klid. Z vašeho středu vychází nepokoj. A tak Elizeus přijímá tuto lekci a jde dál. A to nás nutí ještě se dívat dál. Pán Bůh zatáhne Elizea do války mimo jiné z toho důvodu, aby si uvědomil, co to znamená, když věřící člověk nerozpozná toto nebezpečí a s nevěřícím vytvoří koalici. Nebo lidi spojenectví. Víte, král Joram je mladý muž a když se rozhodne pro válku s Moabem, tak si uvědomuje, že na to nebude stačit. Že přece jenom má málo lidí, že přesila nepřítele je veliká a tak se rozhodne, že o pomoc požádá judského krále Jošafáta. Velmi zbožného muže. Mějte krále, který miluje Hospodina. A tak mu vzkáže následující věc. Jošafáte, moabský král ode mne odpadl. Půjdeš se mnou proti němu do války? A teď buďte pozorní na to, co mu odpověděl tenhle zbožný král. Potáhnu. Jsme přece jedno. Já jako ty. Můj lid jako tvůj lid. Mí koně jako tvý koně. Potáhnu. Ani netouží potom, aby se sešli osobně a probrali to, jestli to je moudré, jestli je to vůbec nutné a jakou to má budoucnost. Netouží ani potom, aby si řekl, a proč chceš? Jaký důvod máš k válce? On ti nenapadl, on jenom od tebe odpadl. Vnímej, pohanství se od tebe oddělilo. K čemu ho ty chceš znovu podmanit? Ne, vůbec se ho na to neptá. Jednu otázku mu položil. Všimli jsi si, jaká to byla? Jakou cestou potáhneme? Dobrý, ne?
Kterou cestou chceš jít? Jsme jedno. Jak jedno? Můj lid jako tvůj lid. Jak jedno? Měl se divit a říct, ani moje koně nejsou jako tvoje, protože je osedlávají věřící lidé. Přemýšlíte o tom někdy, že ani vaše domácí zvířata nejsou taková, jako těch, kteří nevěří Bohu? Jošafát nevidí vůbec rozdíl. Moje koně jako tvoje koně. Můj lid jako tvůj lid. A já jako ty. Je to možné? Elizeji, říkám, Hospodin, chci, abys to viděl. Chci, abys viděl, co to je, když věřící říká, že je to stejný, úplně stejný. Už vnímáte, proč apoštol Pavel říká, netáhněte jeho s nevěřícím? Protože vy nejste jedno. I kdybyste strávili spolu celý život, jeden dům, jednu ložnici, vy nejste jedno. Tohle je největší důvod, který v dnešní době působí mnoho trápení v Božím lidu a místo odpočinku ve zborech a církvi jako celek, to zatahuje do boje jedné jednoho z nás. Neuvědomujeme si, že my nejsme jedno. Neřešíme vůbec důvody, proč ten druhý chce naši pomoc. Je jistě krásně podat pomocnou ruku, ale za co a proč? Vždyť nebyl ani jeden důvod k tomu, aby napadli Moaba. Neutočil na mě? Neměl jsem ani důvod pokračovat. On neměl důvod pokračovat pomocí mě. A já jsem neměl důvod ho za to nenávidět. A víte, vůbec tenhle mladý král měl se o sebe postarat sám. Měl přestat brát tuhle pomoc od krále. Měl sám říct, jestliže jsem zboural pohanského boha, já už ani nechci tvoji pomoc. Ale on to neřeší a Jošafát taky ne. Zatáhne i Jošafát svůj lid judský do války s odůvodněním, vždyť jsme jedno. Pojďme pomoct svým bratřím. Jak zavádějící, jak bolestné a jak nebezpečné, když něco pohanského s křesťanským chceme skloubit. Jošafátovi se to nevyplatilo. A nebýt Hospodinova slitování, dopadlo by velmi špatně. Joram si totiž zvolil velmi klikatou cestu kolem Edomské pouště a pojednou čteme, že další král je v koalici. Edomský král. Víte, stačí někdy si říct, já jenom trošku. Ne, vezmi si trochu a ono se to bude balit. Netrvalo dlouho a už tam byli dva pohanští králové a jeden izraelský, který miloval Hospodina, judský, který miloval Hospodina. Ano, stačí se namočit a už se vezete. Otázka zůstává, kam? Kam to jede. Však pojďme dál. Pán Bůh zatáhne Eliza do války mimo jiné z toho důvodu, aby si uvědomil, co to znamená i v tom duchovním spronevěřilém světě. Když se vám zdá, že všechno je ztraceno, co to znamená? Nevzdat to a investovat dál do svých žáků, do svých bratří a sester a do svědectví z toho plynoucí. Uplynulo 7 dní, a na cestě všichni bojovníci, včetně králu, se dostali do velkých problémů. Jdou oklikou pouští a pochopitelně začínají zemdlívat, jak oni, vojsko, tak zvířata. A bylo otázkou času, kdy všichni pomřou na poušti, protože nebyla voda. Prožíváme horké dny, i tady v Aši, a tak vidí, co to znamená jít někam a nevzít si vodu. Turista ví, co to znamená vyjít na túru bez vody. Teď si představte, celé vojsko táhne pouští klikatými cestami Edomskou pouští a nemá vodu. Nemají vodu ani zvířata, která jim mají pomáhat. Nemá vodu kůň, který tě má nést. A byl otázkou času, kdy všichni tam padnou. A v té chvíli si král izraelský Joram, syn krále Achaba, vzpomene na Hospodina. Zvláště. Až po 7 dnech žizně si vzpomeneš na Boha. To je ta neplecha mýho a vašeho života. Až když teče do bod. Ale podívejte se na zvláštní věc. Tenhle syn král Achaba si vzpomene na Boha, ale ne na toho, který vysvobozuje, ale jako na toho, který trestá.
První věc, která ho napadne, začne volat: běda nám, Hospodin nás povolal na tohle místo, aby nás vydal do rukou Moabců. Hospodin tě povolal? Hospodin tě zavolal, aby si vyšel na tuhle poušť? To nemyslíš vážně. Víte, i malé dítě by nám takhle odpovědělo. Hospodin tě povolal? Ty jsi se ho snad ptal? Ty jsi se jim nechal zavolat? Ty jsi se jim nechal vyslat? Nebyl to snad tvůj nápad? Hospodin nás zavolal, aby nás tady strestal. Takhle někdy nás to napadá. Jošafat, král judský, se ale proti tomu ohradí. Nesouhlasí s tím, že Bůh je trestá. A říká, což pak tady není jeden prorok Hospodinův, kterou bychom se otázali, jak se na to Bůh dívá? Zde je vidět, že si na Boha vzpomněl i Jošafat z toho druhého pohledu. Zná Boha jako toho, který jim pomáhá, který je povzbuzuje a který má vždycky to pravé slovo. Není tady snad někdo, kdo by nám řekl, co Hospodin na to? Chtělo by se nám ho pochválit a říct, dobrý. Ale tady se vynořují otázky, já se ptám až teď. Jošafáte, až teď, když jsi v úzkých? Teď, když umíráš žízní? Doma tě to nenapadlo jako duchovního vůdce Božího lidu? Teď, když umírá tvůj lid, který si zatáhl do války s cizími králi pohanskými, teď hledáš Božího muže? Až teď? Možná se poznáme i na tomhle místě. My, kteří známe i Boha toho, který je milující, milosrdný, až teď? Velmi smutným konstatováním je, že izraelský král o žádném proroku neví. Jošafát se říká, ty tady nemáš žádného proroka ve tvém lidu? Achabův syn mlčí. Ale někdo se přihlásil, říká, já o jednom vím. Zkuste mi říct, kdo to byl. Byli jste pozorní? 11. verš. Jeden ze služebníků krále si vzpomene. Říká, já o jednom vím. Je tady syn Šafatův. Jmenuje se Eliša, nebo Elizeus. A teď dávejte pozor. Ten, který Eliášovi líval vodu na ruce. O jednom vím. Nevím, co přesně dělá, ale vím, že stál v boží službách, když tu byl Eliáš a lil mu na ruce vodu. Tehdy se řeklo v té době, že někdo leje druhému vodu na ruce, víte, kdo to byl? Otrok. Otrok lil vodu na ruce svých pánů. Vím tady o jednom, skrze kterého Bůh mluví. Sloužil Eliášovi. Byl to Eliášův otrok. Tady pojednou vystává na scénu učednictví, služebnictví, nebo chcete-li, svědectví a prostí žáci. Ano, to, do čeho už Eliáš a nyní Elizeus tolik investovali. Víte, žijeme v době, kdy se nám zdá, že to není až tak důležité. Ale podívejte se, kdyby nebylo tohle svědectví, toho služebníka, nikdo by o Elizeovi nevěděl. Ale tenhle musí všiml, že tady někdo sloužil a tak se toho chytne. Nezná jeho jméno, nezná jeho funkci, ale zná jeho služebnictví. Služba žáka, jeho služba posluhovače, který Eliášovi lil na ruce vodu, než šli jíst. A podívejte se, tímhle se Elizeus zaril do paměti izraelskému lidu. Král o tom nevěděl, ale služebníci ano. A díky tomu Pán Bůh mohl zachránit celý národ. A teď si Elizeus zatažen do války uvědomuje, jak je důležité, aby i on investoval do ostatních, kteří by se dostali do podvědomí právě díky službě. Jak Elizeus musel být rád, když se doslechl, že díky tomu Bůh zachránil lid, že si jeden člověk vzpomněl na jeho služebnictví. Nespomněl si na to, jak byl povolán, jakou oběť přinesl, že zabil voli a rozřezal pluh. Ne, ale na to, jak lil vodu na ruce jeho pána. A tak se musíme ptát, jak moc se nám líbí být služebníkem v této době. Jak moc se nám líbí být služebníkem druhého, jak moc se nám líbí podřadná služba, když už ji tak nazýváme někdy podřadnou,
a jak moc investujeme do toho, aby na ní byli připraveni druzí a aby se jim zalíbila. Elizeus, ač šel kam šel, měl tam prorocké žáky. A z nich mnozí se nikdy nestali proroky. Ale byli ve službě, která nebyla vidět, mnohdy ani slyšet, ale cítit byl na každém kroku. Kéž nám Pán pomůže k tomu, aby tato práce znovu byla nastartována i v našem sboru. A abychom se do ní nebáli investovat. Aby si zamilovali mnozí. Ne, budu dělat, když budu vidět, ale budu dělat jenom proto, že Bůh si to použije někdy. Tam, kde bude nejvíc to potřeba. Nedovolme, aby se ze služebnosti stala podřadná práce. Protože lidé si zapamatují ne až tak to, kdo jsme, jako to, co jsme udělali. Tam, či on jde pro toho a pro ono. Ale pojďme ještě dál. Bůh zatáhne Eliza do války z toho důvodu, aby si uvědomil, jak je těžké stát v Boží službě za pravdou. Což o to sloužit po boku tomu, kdo pravdu prosazuje. Což o to mluvit o ní jako ten druhý, ale žít jí, stát si za ní, za každou cenu, to je hodně těžké. Víte, Elizeus byl svědkem, jak Eliáš Pánu Bohu sloužil. Určitě s ním souhlasil, ale neměl jeho odvahu. Obdivoval jeho odvahu, ale sám ji neměl. A teď už tu Eliáš není. A před ním stojí tři králové s přáním, aby se za ně přimluvil u Hospodina. V každém případě to byla výsada. Víte, většinou král, když potřeboval pomoc, tak si zavolal k sobě služebníka, proroka. A teď tři králové jdou za Elizem jako za velkým pánem. Nechají tam vojsko, hlad, žíznivý koně, zvířata a jdou za Elizem. Byla to obrovská výsada, mohl si říct, tak teď jsem někdo. Stojí před ním Achabův syn, král Jošafáta, král Edomu. Je to, že o to, být dopředu, říct, já jim dám, já mu to řeknu, já mu to spočítám. Jenomže teď, když stojí před vámi zvláštní návštěva králové s korunami na hlavě, tak se někdy pravda mění. Někdy víme dopředu, co je dobré, když se ale s tím a oním setkáme, už nenajdeme odvahu mu říct, co Bůh chce. Podlámují se nám kolena a všechno je jinak, než nám Bůh řekl. Začneme jinak smýšlet, někdy i překrucovat Boží pravdu. Elizeus stál před velmi těžkou podobnou situací. Eliáš už tam nebyl. A teď tam je sám. A podívejte se, jak se zachová. Ať chcete nebo ne, v Elizeovi od téhle chvíle vidíte Eliáše. Eliáš jednoho dne se setkal s Achabem, tak mu řekl, živ je Hospodin, že nebude pršet. Velmi otevřeně. Po třech letech se setká s Achabem znovu a místo, aby se třásl, protože Achab ho hledal všude, aby ho zabil, Eliáš mu říká, vlastně Achab mu říká nejdříve, proč kormoutíš Boží lid? A on mu říká, já ne. Ty a dům tvého otce kormoutíte Boží lid. A teď je na jeho místě Elizeus. Přichází tam tři králové, nejenom jeden. A on do očí se podívá Achabově synu a říká mu, co mě je do tvých věcí. Jsi král, no a co? Co mě je do tvých věcí? Co mě je do tvé války? Co mě je do tvých kšeftů, do žízní a do tvého strachu? Co mě je do toho? Jdi si k prorokům tvého otce a tvé matky. Proč chodíš za mnou? Jdi si tam, kde jsi byl. A izraelský král říká, nikdy. Nikdy nepůjdu cestou mého otce a matky. Tady zahrál na city. Na city proroka Elizea. A říká si, je, tak jestli Elizeus uslyší, že nikdy nepůjde za Bohem své matky a otce, určitě se upodlomí kolena. Ale nebyla to pravda. Elizea neoblbnul. On mu jasně říká, tohle ti vzkazuje Hospodin. Kdybych neměl ohled na Jošafáta, na tebe bych se ani nepodíval. Ani bych se ti nepodíval. Dokonce říká, nevšiml bych si tě. Kdyby tu nebyl s tebou tenhle ten, kterého miluju, i přesto, že se nechal zatáhnout, na tebe bych se nepodíval. Tvrdé slovo, ale slovo podle Boží vůle. Slovo podle pravdy Božího slova. V té chvíli ho mohla potkat smrt. Oba pohanští králové byli včetně Jošafáta na pokraji smrti. Žízní. Oni neměli co ztratit. Oni tak či tak by tam zemřeli.
a tak mohli tvrdě zasáhnout a Eliza usmrtit. Ale Elizeus neumírá, protože Bůh je s ním. A pravda byla tak mocná, že nedovolila stáhnout ruku ani jednému z králu na tohoto muže. Tak bratře a sestro, nezapomeň, nebudeme-li stát na pravdě písma, dopadneme špatně. Budeme-li ale stát, nemůže se nám nic stát. Elizeus, i když byl unaven, utrápen, on vytrval. A dovolte mi v závěru ještě jednu myšlenku. Pán Bůh zatahuje Eliza do války mimo jiné proto, aby si uvědomil, že v tom všem, kam ho Bůh postavil, v té výsadě, kterou mu dal, v té odvaze stát tvrdě proti pravdě, aby si uvědomil, že musí zůstat pokorný a musí zůstat odkázaný na Boží milost. Z výše uvedených slov je vidět, že Elizeus byl v té chvíli na tahu. Míček byl na jeho straně. A teď bychom očekávali, že to vezme do svých rukou. Že on začne říkat, co Hospodin chce. Že řekne jako Mojžíš bouchá do skály a řekne, to tady odtud já vám mám vyvést vodu? Ne. On překvapí všechny tři králové požadavkem, sežeňte mi hudebníka. A když hudebník začal hrát, Elizeus při té hudbě čeká na Boží vůli v téhle otázce. Nejeden dnešní Boží muž by už dávno to vzal do svých rukou a věděl by, co má dělat. Věděl by, co Hospodin chce. Elizeus ale ví, že si tu Boží moc nesmí přivlastnit. Že je jenom služebník. Že nesmí vyniknout on, ale Bůh. Zavolejte mi hudebníka, ať hraje, a já v tichosti té hudby budu očekávat na Boží slovo. A čteme, že když hudebník hrál, Hospodinova ruka byla nad Elizeem. A on s ní přijímá Boží slovo pro tyto krále. A k našemu údivu to je slovo pozitivní. Bůh jim dal vodu a říká, a nebude to jenom to, on vám dá i vítězství. Jak nádherný závěr pro všechny tři krále. Pro všechny tři národy, které byly do války zataženy. A taky jak krásný závěr pro poslušného proroka. Přejme si, abychom se nebáli nechat Pánem Bohem i v této době vztáhnout do různých bojů. Možná to bude mimo jiné i proto, abychom si také uvědomili věci, které bychom si možná nikdy neuvědomili. A hlavně, abychom z těch bojů vyšli jako vítězové. Podobně jako Elizeus. Amen.